Ahoj. Určitě vás všechny mrzí, že ani letos nemůže být univerzitní sportovní odpoledne a jeho vyvrcholení Akademik Run. A protože nás sportování baví, rozhodli jste se podpořit tělesné i duševní zdraví. UHK USO Challenge a Batist Medical je individuální charitativní běh, kde se každý krok počítá. A výsledkem může být až 50 000 korun darovaných oblastní charitě Hradec Králové. Stačí se jen registrovat, stáhnout apku a pak už je několikrát nesměl autobus do práce nebo do školy, jako já. Je jedno, jestli budeš běhat, anebo chodit. A pro nejaktivnější účastníky máme připravené epesní ceny. Startujeme 3. a doběhneme 9. května. Bude super, když se přidáš i ty. Jsem ráda, že běžím pro dobrou věc. Přidej se, budu nás víc. Běhám pro radost, ale teď i pro dobrou věc. Běžím pro dobrou věc. Běžím pro dobrou věc. Běžím pro dobrou věc. Běžím pro dobrou věc. Běháme pro dobrou věc.